No a teď jsi si vlastně ještě uvědomila na své první pauze, že jsem neudělala žádný úvod. Takže jenom tak, jako abyste byli v obraze, že o co vlastně jde. Takže dneska je nádherný prostě letní den a já mám volno a světe div se, vstala jsem už o 7:30 ve svém volnu, jo, o 7:30. No a vydala jsem se tady na tento místní kopec, Queenstownský, kterému se neřekne jinak než gondola, protože tady jezdí prostě nahoru a dolů. On je po jistých stranách strašně strmý, ale někdy prostě jsou vyšlapané cestičky a takže on jakoby není zas tak dlouhý jako strmý, takže prostě je to někdy trochu o hubu, jako když jsem šla naposled, tak jsem jeden úsek jako lezla skoro po 4, ale tak je to aspoň dobrodružství, že? No a tak jsem se vydala a jezdí ta gondola nahoru a dolů, když jako chcete, tak si nahoru zaplatíte lístek a můžete jet nahoru, tam je restaurace, vyhlídka, bobová dráha a takové věci. No a nebo můžete vyjít prostě po té turistické stezce, to vyjdete normálně zadarmo, že samozřejmě jako mezi stromy a tak, to je super někdy, se nadýchat prostě té energie. No a dolů je to zadarmo, no tak dolů pojedu už jako gondolou, ale nahoru jsem se rozhodla, že půjdu pěšky a takhle to zdokumentuju, abych vám to mohla poslat, abyste tam měli kousek mě aspoň na chvilku, když jsme tak daleko. No, tak dobré, tak nebudu zbytečně obkecávat všecko, jo, a radši to zapnu zase, až bude nějaká příští pěkná vyhlídka. Tak zatím čau!